Dobrý den, já vás zdravím. Dneska máme další proměnu a vedle mě sedí krásná Vicky z dětského doma z Klánovic. Je to tak? Ano. Ahoj. Ahoj. Těšila jsi se na dnešní den? Jo, strašně moc. Nemohla jsi dospat? Ne. To mám velkou radost, proto to děláme. Na co se nejvíc těšíš dneska? Asi na tu proměnu s těma vlasama. No ty máš krásný dlouhý vlasy. To je tvoje barva? Ne. Není. Bohužel ne, no. Jsi taková Pocahontas trošku. Těším se na celý den s tebou, bude to určitě perfektní. Vicky, prosím tě, jak dlouho jsi v dětském domově v Klánovicích? Jak dlouho? Budou to 2 roky. Na konci prázdnin. Mm-hmm. A co se stalo doma? Problémy s bydlením. Mm-hmm. A řeší se to nějak? Mamka jezdí za tebou? Jo, to jako jo, jezdím, jsem ve stálém kontaktu. Jo? A v domově je dobře? Jo. Jo. Nemůžu si přát jiný domov. Je to fakt úžasný, no. To strašně ráda slyším, protože já takhle mluvím zase o svém domově. Takže mi dělá radost, že to prostředí tobě dělá radost. Dnešní den je pro tebe jako dárek, takže si ho koukej pořádně užít. To užiju. A ty mi ještě říkala, že studuješ kuchař číšníky, takže jednou z tebe bude krásná číšnice? Je to možný, no, nebo kuchařka, ale nebo chci kuchařka. Ještě na jednu školu. No. A na jakou? Na kosmetičku, na 4. obor. Mm-hmm. Dneska se potkáš se zajímavými lidmi, tak se klidně můžeš optat, protože všichni tak jako jsme docela šikovní tady na ty ruce. Tak užij si to dneska moc, zlato. Děkuju. Jdem na to. Victoria je krásná mladá slečna, která má dlouhé, nádherné a husté vlasy. Udělala po domácku hnědou barvu přilivovou, které jsme se potřebovali zbavit. Proto jsme zesvětlili délky vlasů, tak aby ten přiliv jsme odstranili a následně jsme udělali krásný měděný přiliv, který jí sluší. Pro konečnou úpravu jsme zvolili vyfoukání do rovna a jemně jsme zastřihli špičky vlasů. Vicky má jemný obličej, výrazné obočí a plné rty. A make-up jsem ladila k jim ohnivým tónům vlasů a v podstatě v barvách červeno-hnědé. Vicky jsem vybírala outfity tak, aby hlavně dostatečně dobře podpořily její postavu, protože má větší poprsí, tak aby jí to lichotilo, takže první varianta byly tmavé šaty, které zdůraznily pas a vlastně potlačily trošku tu vrchní partii těla. Druhým outfitem byl overall, který má výborný zavinovací střih, vhodný právě pro tento typ postavy. Milá Vicky, vypadáš nádherně. Děkuju moc. Jak se ti dnešní den líbil? Jo, bylo to úžasný, užila jsem si to. Já mám velkou radost, když to říkáš, mám velkou radost to, co vidím. Byla jsi úplně úžasná, děkuji, že jsme u toho mohli být s tebou. Jaká proměna se ti dneska líbila nejvíc? Nejvíc ty vlasy a to malování, no, to líčení. Ukaž ty vlasy. Wow, nádherný. Opravdu klobouk dolů před tvojí krásou a taky před tím, jaká jsi slečna. Máme z toho velkou radost, protože byla to opravdu paráda to prožít s tebou. Já mám tady pro tebe ještě kosmetickou taštičku Oriflame, máš tam i knížku z Albatrosu a všechno, co jsi měla na sobě. Děkuju. Od značky H&M si odvez domů. Můžu tě obejmout? Děkuju moc, můžete.